Proč jsem si vybrala všem? Protože znalosti ze všem můžu uplatnit ve svém zaměstnání. Protože praktické aplikace jsou prostě skvělý a hlavně je vedou odborníci z praxe. Protože konečně studuji to, co mě baví. Protože si sami můžete zvolit cenovou úroveň studia podle toho, jak si myslíte, že budete schopni plnit své povinnosti. Například já mám za 20 000 klasik a zvládám to bez problému. Protože na přednáškách mě učí odborníci z praxe. Protože na všem nás učí, jak propojit teorie s praxí. Protože díky všem mám čest na svého pejska. Díky studiu na všemu mám daleko více času a to znamená, že se můžu věnovat reálné praxi a získávat opravdové zkušenosti. Studium všem! Studium všem! Studium všem!